Valve se aktuálně soustředí na vymazání hackerů z CS2. -ky. A i díky tomu tady máme skoro každý den nový update. No ale z nějakého nepochopitelného důvodu Valve mění i zajetý skiny, které vypadaly krásně. Jeden z těchto skinů je například Rare Pattern na M9 -ku Doppler, konkrétně Black Pearl, když se podíváme, jak vypadal v CS tak tady na první dobrou vidíme, proč se to jmenuje, jak se to jmenuje. No a když se podíváme, jak nám Valve včera změnili tady ten skin, tak v CS2 -ce to spíš než černou připomíná fialovou. Tady můžete vidět, jak to vypadá ve hře, anebo to inspektem v inventáři. A ta fialová tady za mě dostala až moc velký prostor. Další věc, co se úplně nepovedla, tak některé skiny i kdy jsou ve Factory new, tady třeba Scorpion Float 0,001 a přitom vypadá jak Field testit. Takovýhle pochybných věcí, které máme víc, takže vy už nezapomeňte nahlašovat všechny bugy.